Archeologická lokalita Sadská výšina patří v Uherském Hradišti, ale možná i v celé republice k těm nejvýznamnějším pozůstatkům dávné minulosti. Oblast Špitálek byla dopodrobna probádána archeologem Vilémem Hrubým koncem 50. a počátkem 60. let minulého století. Ten tady objevil základy neopevněného dvorce církevně mocenského charakteru, pravděpodobně z přelomu 8. a 9. století. Lokalita ale není častým cílem turistů, a to by právě chtělo město změnit. Vzhledem k blížícímu se výročí příchodu věrozvěstů na Moravu bude vybudována nová přístupová, nebo lépe řečeno i příjezdová komunikace na Sadskou výšinu. Dole u kořené nebo u toho vyústění na ulici Větrnou bude široká zhruba 5 metrů a postupně se bude zužovat na rozmezí 3 metrů. Půjde o komunikaci dlouhou přibližně 200 metrů, vyhotovenou z přírodního lomového kamene a minerálního betonu. Cesta by měla výrazně usnadnit přístup pro turisty i případnou obsluhu. Součástí komunikace bude i osvětlení. Plánujeme do budoucnosti širší obnovu celého toho památníku a jeho okolí a toto by měla být taková, řekl bych, možná první vlaštovka k těmto pracem, které se plánují do budoucnosti. S výstavbou komunikace město kvaltuje. Hotova by měla být už 10. června. Přímo na Sadské výšině totiž plánuje Slovácké muzeum velkolepý program k oslavě výročí příchodu věrozvěstů. V současné době tak ve vytyčené trase provádějí archeologové průzkumné práce. Náklady jsou zhruba 2 miliony korun.